Pojď sem. Koukej. Koukej. Edo. Edo, ajo. A já si myslím, že... Ajo, to si nevyštěkáš, to si vyskáčeš. Aha, pojďme. Pojďme ho. Ano, ano. Tak každý půlku. No, už to neví. Au. To pojď po mně. Promiň. Ale já nechtěla. A já už ale nic nemám, jo? No to není, no to špatně. Když ty to nežereš. No problém. Teď právě. Co mám sežere? Nic jinýho nejí. A to byl zrovna nějaký levnej Lidlovský. Hit bomby. Ajo! Už nic nemám. Dbuš. Stejně tam nejseš moc vidět. Dobře.